Vždyť to nebylo obsahu. To nebylo obsahu. A jedem, no zařval. Ježiš. Ježiš. Jedem! Ty vole! Kartu! Dej mu kartu! Hoši, kurva, to je cip. Oši, převezte to, opakujte to jemu taky, jak to nepíská. Zkuste to na něho, to samé. No, to je šílené toto, takový Faudrovi. On ani žlutu nedá na to. A červená, jak byk. Cheiro de
Rosarito, dale!
Kalinka! Restujte mu kapu! Peťo, kurvo, pojdi do kraje! Zkusil, no. Tam byla aspoň dvě karty, to bylo pěkný. Jeden! Darkovič, jeden! Už si to! Na co to stopuješ, to se mě pustit! Musí to přichystat. A teď tam bude. Radíme Dejgola. Namacej mu tam ten Winkel. Kamil tam je. Pozor! Já manekin jde dolů. Já ti dám, daj mu pokusit, ty vole! Manekine hnu. No, tak pojďže jo. A co ta vaše trojka? Co? To je andělíček úplný. Oholen je dobře už. Jeden! Vyrůstá hostů ve celkem střídaní. Hrací trochu poušel hrám Kisej Hedun, Jasa Bluka a zahradí na ho hrát Kisej 15, Novatěj Giri. Ježíš. Hoši, co to robíte? No tak, konečně. Ukáž mu. Denis! Bachalí! Thank you.
To co je? Vy se pobíjou. To, co cískal před víc. Co teď bude vůbec? Adame! Helgi! Pane, že ho chce vidět! Hej, hobe! Ale hovno! Spoko! Jinak ta ruka byla na 16, na lajně! Postavme tu se dál! Já jsem tady mávat nějaký kohovek, a to bylo ještě výsledek. Dívej se na to, ta zec se normálně posunula. Ona to sere. Dobijamy!
Cicerewski to drży! Ale u tobie najlepszy! Radzimy, a jeden! Mimo po 20. Zaburujcie zamek, kurwa! Jdeš do něho! Dobře. Poslední minuta. Co tu dělají děcka? Tu děcka, děcka na hřišti. A už se bijou. Vy buďte radši, že ten rozhodčí je tak hloupý. To nebylo celým. Hoši, kurva. Já vím, ale... Už jsi z jedného, Kamil, tak, výborně. Bacha. Bože. Už je 47. Ten se ani nepodívá. Dej mu to! Ježíš. Kde tam jedeš? No. Ježíš, to není normální toto. A neumí nic. A výborně, Kamil, to je ono. 48 minuta už. Je konec. Už nic nebude, konec. Děti, není hamba. A buďte rádi, hoši. Ale měli se dostat 4 kusky, kora, že by nám to... Už je měli být 4 boky. Větší, ty... Dostaneme gol. To si píš, že jo? Rozhodčí, jo! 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 Rozhod